jo. Právě se nacházíme u Noa Urbexu. Já vypadá to tady v pohodě. Tady světla. Tady byla pravděpodobně šatna. Tak, tady posezení. Tady se vydávalo jídlo. Přesně tak. Jak tady to sloužilo pravděpodobně jako penzion nějaký, tadyhle dřevěná socha. Tady už můžete vidět, jak se propadá střecha trochu. Barák docela pracuje, tady slyším nějaký. Tady. Tak, teď se tady odcítáváme na záchodech. Elektřina nefunguje. Tady další záchody. Tak. Tady jdem sem. Ty jo. Tady už můžete vidět destrukci střechy totální. Tady původní světla. Nevím, co tady to bylo za místnost, ale je to nějaký štěrk, což asi původně nebylo. Takže střecha se tady propadá už opravdu hodně. Já to risknu, půjdu dál. Jo, tak to tady je. Tady se totálně od náma propadl strop. Jak to můžete tady vidět. Ten čas to tady podepsal. Tady to půjde nahoru. Tady byl nějaký... Sklad uhlí. Tady ty místnosti se bude totálně propadat. Tady... Tady to byla pravděpodobně kuchyň. Asi jo. Taková malá. Tak tady máme ještě něco. Nějaký sklad. Tyhle, tady je hák. Jaký hák? To stvoření se tady právě totálně usralo. A krásně se tady navodilo. Tady je sníh, prosím. Tady byla asi místnost se skladem se sněhem. Jaký sklípek asi. Tak, teď se vám pokusím jít nahoru, jo. Vidíme. Já tomu věřím, takže... místnosti. Už prázdné. Já tady musím dát hodně velký bacha, tady se to všude možně propadá, ty místnosti. A jako nevykazuje to nějaký extrémní známky destrukce od lidí. Tak a teď tady je to nejhorší, no. Budu se mi jakože moc... No, dál chodit nebudu, protože tady už se to opravdu propadá.
na hory. Nacházíme se asi v nadmořském 600 000 metrů nad mořem. Takže já se s vámi loučím z tady toho kratšího průzkumu. Pouštíme tuto chalupu v tichosti. Chalupa vypadá takhle, taková menší chalupka, nahoře úplně půjde, já se dostat nedá, nebo dál, ale by to bylo taky špatné. Já vám tady nechci moc prozradit místo, ale kdo je chytrý, umí se to najít, takže...